Jak se člověk stává tím, čím je? Co ho formuje? Odkud čerpá poznání? Je to věkem? Je to inteligencí? Je to genetikou? Na začátek je třeba zodpovědět otázku, co je to poznání? Poznání a znalosti jsou dvě rozdílné věci. Znalosti jsou něco naučené, něco umělé, něco, co slouží k usnadnění života, provádění práce a častokrát neslouží vůbec na nic. Znalosti jsou prostě informace. Je to něco umělé a s omezenou dobou přežití. Pokud konkrétní vědomosti nepotřebujeme, časem je zapomeneme. Znalosti sídlí v mozku, jsou to věci čistě logického charakteru. Poznání je naopak něco trvanlivé, něco živé, něco hloubkové. Je to něco, co formuje člověka a co mu přináší moudrost bytí. Poznání činí člověka plnohodnotnou lidskou bytostí. Když dáme stranou práci, každodenní starosti, rodinu, zůstane nám lidská bytost, která má určité poznání, podle kterého žije, podle kterého vnímá svět a sebe. Poznání na rozdíl od znalosti sídlí v duši. To, že má člověk vysoké IQ, neznamená, že má i poznání a že je to uvědomělá lidská bytost plná skutečně podstatné moudrosti. V skutku to bývá právě naopak. Lidé, co nevědí nic, si myslí, že vědí všechno a ten, který má skutečné poznání, si je naopak vědom, že neví ani zdaleka všechno, že hledání skutečného poznání nemá konce. Největší vzdělanci jsou častokrát ti nejhloupější, protože celé své bytí zaměřují jen na suché znalosti, staví svůj život na logice a tím se ochuzují o smysluplný, duchaplný život, který jsme tu všichni přišli žít. Myslí si, jak snědli moudrost světa a přitom se kolem pravého poznání ani nemyhli. Právě v jednostranném pěstování lidského rozumu spočívá náš úpadek jako lidstva. My lidé jsme duchovní bytosti a na zemi jsme přišli proto, abychom svou duchovní stránku rozvíjeli a stali se tak sebeuvědomělými lidskými bytostmi. Ale místo toho jsme vykročili zcela opačnou cestou a nastolili jsme vládu rozumu. Pokud jsme tvrdí materialisté, tedy uctíváme jen hmotu kolem sebe, nevěříme v nic duchovní a nerozvíjíme to v sobě, jsme sice inteligentním člověkem, ale nejsme ušlechtilou a plnohodnotnou lidskou bytostí. Je důležité, čemu člověk věří, a je důležité mít to správné poznání. Nic by pro lidského ducha nemělo být důležitější než hledání sama sebe a zkoumání stvoření, ve kterém žije. Vždyť proto jsme všichni přišli na tuto zemi. Vedle všech nezbytností souvisejících s životem je právě rozvíjení naší duchovní stránky to, o co bychom měli nejvíc usilovat. Každý si tuto touhu nese sebou uvnitř, ale ne každý tuto touhu i vyslyší. Poznání je to, co dělá člověka tím, čím je. Jak člověk získává poznání? Poznání se získává vnitřními prožitky hluboké bolesti nebo naopak radosti. Poznání souvisí s věkem jen v tom smyslu, že člověk, který je díl na zemi, měl více příležitostí zažít takové prožitky a měl více času zkoumat sebe a zkoumat svět kolem sebe. Poznání se však samo o sobě nezískává věkem. Mladý člověk
jehož duše toho už mnoho zažila, má mnohem více poznání o životě jako starý člověk. Jehož život byl monotónní a točil se jen kolem běžných pozemských záležitostí a v podstatě v něm nebylo nic výjimečného, nic hlubokého, nic živé. Vědomost je mrtvá. Je to něco, co se časem ztratí. Avšak právě poznání duše zůstává a je to jediné vlastnictví člověka, které si sebou odnáší po pozemské smrti. Zda je to poznání o sobě, stvoření, Bohu, prostě vše, co má hlubší duchovní smysl. Každá hlubší pohnutka se zapisuje do duše. Tyto klenoty si neseme sebou i do záhrobí a to je důvod, proč někteří již v mladém věku měli velké poznání, protože toto poznání totiž získali v minulých životech. Při každé inkarnaci sice dostáváme duchovní pásku na oči, díky čemuž si nepamatujeme minulé životy, ale toto poznání sídlí hluboko v duši a je třeba ho jen probudit. To platí i pro duchovní dovednosti. Lidé, kteří inklinují k duchovně založeným povoláním, kde je třeba procítění jako malířství a podobně, si pravděpodobně tyto vlastnosti rozvinuli už v minulých inkarnacích. Pravé poznání člověk nabývá prožitky, které v duši zanechají stopu, tedy silné zážitky. Může to být radost, ale jde hlavně o bolest. Ne nadarmo se říká, že co nás nezabije, to nás posílí, protože až bolest přijmem, člověk si hodně uvědomí, pochopí a změní. Těžké životní situace a duševní otřesy jsou obrovskou příležitostí dozrávání ducha. Když je člověk bezstarostný a bez problémů, neudělá ani zdaleka takový posun jako člověk, který prožívá duševní útrapy a musí vyvíjet všechny své síly na zlepšení své situace. Bolest je obrovskou studnicí poznání a bolest je prostě součást našich životů. Každého časem potkají těžké situace a každého jiným způsobem a jinou intenzitou. To vše záleží na tom, co jsme si přivodili osudovými vlákny a co potřebujeme přes tuto situaci pochopit a změnit. Proto se nikdy nedívejme na druhé. Každý jsme na jiném stupni vývoje a každý se potřebuje očistit z něčeho jiného. Každý máme prostě své vlastní starosti, které si nějakým způsobem zasloužíme a potřebujeme je k posunu. Neptejme se, proč já, ale místo toho se ptejme, proč se mi to děje, k čemu mě to má naučit, jak tomu příště předejdu, kde jsem pochybil. Každá situace je samozřejmě jedinečná, ale v každé špatné situaci se pro nás skrývá určité poselství. V životě není náhod, protože zákony stvoření pracují precizně a spravedlivě za každých okolností. Ale jedna věc je tyto těžké situace přežít a druhá je to, zda si z toho odneseme nějaké ponaučení. Pokud nás to ničemu nenaučilo, tak se nám nepochopená zkouška vrací do života, dokud ji neprojdeme. Je bolest v našich životech nutná, abychom přišli k poznání? Ne, bolest by se za ideálních podmínek nemusela v našich životech vůbec objevovat. Veškerou bolest jsme si vytvořili jen my sami. Jelikož jsme se zapletli do těžké karmy a vychodili jsme mnoho bludných cest, tak se musíme z mnohého očistit a změna přijde většinou až z bolestí.
My lidé jsme duchovní bytosti a máme moc vytvořit zde dole na zemi praobraz duchovního ráje. Kdybychom usilovali o pravé poznání, kdybychom skutečně zkoumali, co je pravda a co je lež, jaký je smysl našeho života, co od nás Bůh požaduje, jakými lidmi máme být skutečně, všichni bychom žili v radosti, světle a lásce. Nemuseli bychom zažívat bolest, nebylo by zlo, nebyla by šance, aby mohlo ve světě vzniknout něco nečisté. Takovou moc máme a taková byla naše úloha. Taková krásná vize se brzy uskuteční, avšak předtím si projdeme mnohými těžkými situacemi a bude to bolestivé, protože je na nás příliš mnoho nečistého, aby to od nás odpadlo samo v přirozenosti, případně s minimální námahou. Cesta ke světlu, pravdě a poznání není namáhavá, pokud si ji sami namáhavou neuděláme. Pravé poznání se nabývá tím, že člověk zkoumá sebe a svět kolem sebe. Pokud životem projdete jako nezúčastněný divák, ničemu se nenaučíte, nic nenabývá. Poznání má ten, kdo se o něj usiluje. Jen ten, kdo upřímně hledá, ten to i najde. Poznání se získává žitím, ne prožíváním. Jednotvarým, monotónním, prázdným životem člověk nic nezíská. Život má být živý v každém okamžiku. Život se má skutečně prožít, nejen přežívat. Jen to skutečně vnitřní prožité je člověku to vlastní. Jen tehdy to je skutečné poznání a jen tehdy se to stává vlastnictvím člověka. Jak člověk rozliší, co je správné, jak pozná, co se mu konkrétní situace snaží naznačit, jak najde poznání? Přes svého ducha, přes vnitřní vyciťování, kterým jsme byli všichni lidé vyzbrojeni, abychom se v tomto životě nestratili, ale naopak vždy věděli správnou cestu. Bohužel jsme tuto schopnost nechali zapadnout prachem a proto neumíme rozlišit, co je správné, a proto se snažíme řídit pouze výhradně rozumem. Jak se opět spojím se svou duší? Na to neexistuje konkrétní návod, protože ty existují jen na něco pozemské. Na něco duchovní se nevztahuje žádný návod. V tomto je směrodatné jediné naše chtění. Tak, jak svým chtěním určujeme svůj osud, tak stejně to, co si chceme, přitáhneme do života. Kdo najde pravdu? No přece ten, který ji hledá. Nic hodnotné nám do náruče samo nespadne. Jen ten, který ve své duši přechovává hlad po chlebu, poznání a upřímně pátrá, jen tomu se nakonec dostane poznání, protože Bůh to od nás vyžaduje. Proto jsme přišli na tuto zemi, abychom našli sebe, svůj smysl a abychom našli pravdu. Tak a toto je konec tohoto videa. Já vám děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak budu rád za like a u dalších videí naslyšenou.